Dar, tady je tumíš s ťoupkem. Prázdgo tam. Prdel hlavně. Oh. Ty přednosti, co Jiříku? Palštíky. Zdar, tady je Ťoupek s Tumíčem, vítáme vás u našeho pořadu Postavení mimo hru. První zajímavost, parádní rozcvička Calgary Flames. Pojďme se na to podívat, co tam Pat a Matt v akci vymysleli. Tady vidíme první kontakt, Luči Giordano. No, tak Giordano z toho měl hodně velkou prdel hlavně. Oh. A v zápětí Monahan a jeho políbek pukuro obliče. Tohle takže můžeme vidět hodně na hobby hokeji, že někdo jde kolem rány a od někud se přiřítí nějak puk z nějaké strany, přímo do rypáku, krásný. Každopádně vidíte, profici neberou si helmy, já nevím, já bych bez toho na ledera určitě nevlezl, vidíte. Dva zranění během pár vteřin a Calgary dohrávalo snad v 10 lidech, no. Lovu zdára. Tak, teď si podíváme na jednoho českého golmana, který, jak už můžeme vidět na videu, dostal gól ze středního pásma a pak se hezky rozloučil se zápasem. To si určitě vezmeš ty na starosti, to jeho rozloučení, protože myslím, že máte spolu hodně společného i z toho golmanského hlediska. Tak známý bouřlivák David Rittich, loni už tam byly nějaký excesy se slavením. No, teďka bohužel teploměrek, gol od půlky, klasická sledovačka, že? No, dohlediště po babách, které tam nejsou, ale bohužel. Tak tohle si za rámeček nedala, teď se podívejte. Prázdgo tam, jak Zinedine Zidane, kdysi na Euru, paráda. Škoda za pár tisíc, mně se to taky stalo, v Olomouci jsem takhle rozkopl dveře, že do teďka zdravím do Olomouce, faktoru jsem nikdy neuhradil. Další téma, ženy v bruslích, takže abychom vám ukázali, že tenhle sport není jenom pro chlapy, tak vybrali jsme tři takový pěkný paštíky, hnedka na úvod, Jirka bude možnost mít možnost se k tomu vyjádřit. Paštíky. No tak, když ma uvidíte za chvilku, to stačí nabrat jenom na nůž, olíznout, cokoliv. Takže pánové, ručičky pěkně do kalhot a jdeme na to. První, Michaela Demeiter, 21-letá brankářka z Kanady a tady hnedka, jak uvidíte, ty přednosti, co Jiříku. Co tě nejvíc zaujalo, kromě toho pásku na kotníku? Ten mě právě zaujala nejvíc a ten podpatek vysoký. No, tady by mě zajímalo teda, jak to je s golmanskou vestou, zda tahle dívka vůbec nějakou potřebuje. No tak já myslím, že má tak o 3 čísla větší, že? Já nevím, podle mě, když myslím tu vestu. Jasně, podle mě, když chytá, tak má svou vlastní bradavku v offside. Že další kobříčka, trošku exotiky, Filipíny, 26 let, Kayla Francesca, takže úplný opak té golmanky, co jsme viděli poprvé, pěkný havránkový vlásky. Jo, super, z Filipín, no tam se hraje určitě hokej ve velkým, takže za mě palec nahoru. Tohle bych chtěl trénovat i já, no bohužel. Neměl jsi ještě tu šanci. Neměl jsem tu možnost. Tu u nás, v tím týmu jsou to spíš blondýnky, ale taky velmi pohledné některé. Ale tohle tam bohužel nemáme. Uvidíme, počkáme si, hodíme laso, třeba k nám zavítá i do Brna. Poslední holčina, něco z Čech, přímo z Moravy, rodačka z Hodonína, 22 let, Kamila Smetková, bývalá superhráčka, 69 zápasů, 123 bodů, tak to je de facto 121 bodů víc, jak ty jsi měl za posledních 5 let. Tak to každopádně. Jo, moc šikovná, viděl jsem mu na vlastní oči, teďka píská, dokonce i nějaký mezinárodní zápasy, kluci mají možnost dokonce i zažít u nás superlize, moc šikovná i jako rozhodčí a její ambice jsou až na olympijské hry, držíme palce, Kamčo. Tomáši, mám tady takovou raritku z první ligy, naší první ligy z České, kdy trenérka Daně Petr Klíma zakázal celý týden vlastnímu týmu trénovat po debaklu 0-10 Sokolově. Já teda za mě jsem nevěděl, že Sokolov hraje první ligu. Jak ty bys tohle řešil? Netrénovat celý týden, tobě by to vyhovovalo, musím. No právě, teď jsem chtěl říct, že to byl můj standardní mod, když jsem hrál, že já jsem se držel heslem, čím míň tréninku, tak tím potom máš víc sil v zápase. Každopádně 10-0 to už je solidní, tak chceš s tím týmem nějak zatřepat. Navíc v téhle době zase ušetříš za ledy, že to máš 6x, kolik to je v Kadaní, to bude tak 1200. Oni mají určitě zmrzlé jenom kvůli ním, že jo, tam. Každopádně bývá zvykem většinou, že po nějakým debaklu oni se ještě ani neslíknou z věcí a už tam jezdí brzdy, tohle je trošku opak a já jsem to ještě nezažil teda. Taky otázka, jak se to vyplatilo, já nevím, já to nesleduju první ligu vůbec, já taky ne. Takže v čem nehraju, to nesleduju, ale ty jsi to připravil, takže určitě víš, jak hráli ten další zápas. Prohráli 3-2 na hledě Kladna.
který samozřejmě chce postoupit do extraligy, což je úplně opak v tabulce. No hlavně tam hraje Jarda, že? Tam hraje Jarda ještě, no pořád. To je tak asi celý. Jak bys to ukončil, no? Tady tu zajímavost. Pojďme se konečně bavit o něčem zajímavým, a to jsme my dva. Projekt Modern Hockey vznikl před 8 lety. Tréninky pro amatéry, zápasy, vlastní liga s velmi nadstandardním servisem, MH Superliga. 8 týmů, každý má svýho trenéra. Máme tam 2 rozhodčí, sestřihy branek, online zápisy, které okamžitě vidíte na internetu, fotografa, osobní masérky, fanoušci. Já nevím, jestli jsem ještě na něco zapomněl. Zapomněl, na online přenosy. Tak, rakety už jsou nedočkavější a měli jsme tady první pád. Honza Pilát si zapomněl sundat chrániče nožů. Dobrý úvod na playoff. A dívá se i manželka trenéra Jirky Otoupalíka. Ano, Zuzi je opravdu tady, takže máš zhruba 2,5 hočky volna, aby si s někoho pozvala domů. Vypadal na menší offside, a vítám to! A je to branka! Lego zatím usazení natrvalo v pásmu. Pozor, a to je vlastní gól! Speedfireři teďka mačkají Black Hawky jak 13-letá holka svou první vložku. Honza Cauder nezvykle vzadu, tak ten asi potřeboval mapu do obraného pásma, protože tam ho vidím snad poprvé od listopadu roku 2009. A Pepa Květon se dívá, vidím, konečně se připojil. A zdravíme, Pepo, mluvili jsme o tobě. Blbý je, že máme zhruba nějak 9:30, Pepa se dívá, má být do 1 ráno v práci. Je to policajt, takže pokud vám unesli někde dítě nebo vám ukradli auto, tak se s ním rovnou rozlučte. Připravte si náhrobní kámen a nebo papíry z pojišťovnou. Bohdanovský zatím velmi nejistý, to je jak když 20-letá blondýnka dělá závěrečné zkoušky v autoškole. Něco tomu prostě chybí, ano, je to talent pro řízení. Na druhé straně Jirka Otoupalík, hodně nepříjemným hlasem, ten za tohoto stavu, pokud drží tabuli v ruce, tak se dají vždycky očekávat, že budou létat úlomky plastu na průměru 2 až 3 tabule na rok. A zase je to dobrý, že se to dá potom využít a děti z toho doma skládají pucle. Rostěk Květon chtěl sdílet přenos, ale že neměl signál. Myslí si, že ty čárky na telefonu ukazují sílu internetu, takže pak dáme návod pro někoho, kdo není z Brna, nezná technologie. Vysvětlovali jsme hráčům, co je to Wi-Fi. No krása. No, co na to říct? Já vím, je to vtipný, ale ta realita je taková, že se k tomu vrátíme možná až v září a to já nevím, jestli vydržím do té doby mezi živými. Závěr třetí třetiny, klaxon se rozezněl, což znamená konec našeho prvního dílu. Já jsem si to teda užil famózně, co ty, Jiři? Já samozřejmě taky. Tak hlavně jde o to, jestli si to užili naši posluchači a diváci. Já doufám, že jo a že se uvidíme v příštím díle pořadu Postavení mimo hru.